Co se nám přihodilo, Tome? A dron jakoby sám od sebe prostě najednou se rozhodl, že bude z něj opice, no, a poletí na strom. Já nevím, jestli to bude vidět. To byl inteligentní mod tady to. Nejde to vidět, Inteligentní ale je někde tady v na těch stromu. místech. Tady v těch místech, jo, je to vidět, bliká tady. No, řekni, jak dlouho to drona máme. Pár minut určitě, už ty vole. No, tak co s tím budeme dělat? To je tady až na kraji. Mistr se snaží zachránit dron. Experti. Jo, to stalo. Když vylezeš na skříň, vole, tak to ne to. Já očekávám, že uslyším křák. Já nevím, co nás jako dělat pořád. Ještě, že máme ty náhradní vrtulky, když se... To já můžu objednat do Alzy zítra další, vole. Chvilku na železo nic moc. Ale účel to splní, dobrý. Tak mi tu větavnou podejte aspoň potom. To mě poser. Tohle mám jako lístám. Počkej, cože to mám sundat? Tohle mám jako lístám, vole. Ty vole, to by mohlo dosáhnout možná. Jo, už jde, už tu na pomoc. Počkej, ale vem si tu plachtu. To je na držku, ty vole. Má padnout. Tak takhle vypadá 7,5 tisíc a 10 minut srandy. Neděle, 12 hodin a my jdeme právě nakládat auta. Jo, Peťo? Jo. Tak se na to pojďte s náma podívat.
hours later. Auta máme plně naložený, aspoň to potřebný. Ještě tam nemáme teda osobní věci. Ale já mám to servisní vozidlo, já mám díly na obě dvě vozidla. A tady Petě má takový ty serepetičky. No za 2 hodinky teda vyrážíme a myslím si, že je to naše poslední jízda v životě, protože buď nás sežerou medvědi, uškne nás had, anebo nám schoří auta. Ale nejpravděpodobnější je, že nám schoří auta, protože to mělo velký zásah elektrikáře. Dále nám na kapoty přibyly 2 nový jména, jestli jedem ještě s vámi zapsat. Já jdu na střechu, jakože tam něco dělám. Omlouvám Kájovi, Čechovi, já jsem nečetl zprávy na bankovnictví, ale jdem to opravit. Okay. Kája a Monča. A druhým jménem, co přibylo, je Martina Koudelková. Děkujeme za vaše příspěvky a my to jdeme napsat ještě na druhé vozidlo. Hotovo? Hotovo. Mám něco ke svému vozidlu. Já chci zůstat tady, prosím. Co v tom máš všechno? Tady máš lázeňský oplatky. Tu si vezmem. Co, Peťo? Co vezeš? Hrozný. Mám tam všechno. Všechno možný. Podívejte se na to. Já to nezavřu. Petě má takový ten obytňák. Já mám spíš to servisní vozidlo. Já mám na střeše náhradní díly pro obě dvě tyhle auta. Máme taky všichni jenom jedný. Ale nemám tam barevný kola teda. Rampy a tamhle jsou náhradní díly. Je neděle 4.8. a my právě vyrážíme na cestu. Tak se s náma pojďte na to podívat. Takže už jsme připraveni k výjezdu. Vidíte ten sexy polštářek, tak to mám pěkně na cestu. Jo. Smrdíte, jak kdyby to hořelo. A obrátil se nám stěrač. Fixet! Hotovo! Mechaník! Půl hodinách jízdy jsme kousek za Prahou, směr Brno a už máme první problémy. Tady se mi rozsvítila kontrolka motoru, vůbec nevím co, neřeším to, to dojede snad. Tamhle si upálil kabel od lednice a ty jsou jediný těm zatejká vlastně do auta. Tak máme ještě před sebou asi 300 km do Maďarska a jdeme dál.
Právě přijeli maďarské hranice. Natankovali jsme na zdejší benzíně, tam jsem hned měl nějaké problémy. Banka mi to nechtěla zaplatit, tak jsem musel říct někomu jinému. A hlavně to stálo 50 korun litr, takže ne moc levná benzínka. Takže pěkně na hovno. A teď jsme si dali večeři ve zdejším mekáči, kde nás skoro nechtěli ani obsloužit, protože zavírají. A my jsme tak akorát připraveni si najít nějaký místo na louce a jdem si rozdělat stany a přespat. Takže se uvidíme ráno. Čauko.